Kamo, teď jsem to jej do prdla, proto... Kretene, kreten. No, počkej. Kamo, ty jsi nemocnej. Pomoc. No, ty jsi smerak sauce. No, jenom má nogé, jsi to tak hlopný. Boha. No a já ne, co? Tak to je zrda. Tak. To poče. Divius a bot. Bot je psa, protože to je pes. Tak se říct Divius a je bot, kamo. Jsou takový genius. No to je totální gridy. Co to je ten ledoko? Co je to za zvíř? No dobrý, no. Já fakt nevím. Je, už se mi vaří voda. Prostě je to moje. No tak kdo to zase vyhrál, no. Hodí to píči, kámo. Ježiš, to ani koně, to prostě nejde jinak. Kámo, západ. To je jako... On zase je publiku. Literally. Zase na tohle, na to narazil náhodou. No, tak to je fajn. Třeba, vole, jsem bot, literally. Je, no, jas. Ty ježišmarja. Já jsem teplej. Okej. No dobrý, já jsem předehrál do dobra ještě. No tak to hodí. No tak to ne. Tak to je dobrý čas to zakončit. No oh, bože, to bylo dobrý čas. To nebylo vůbec špatný, ne?